Zdravím YouTube, moje meno je Gal GMI, pre všetkých, ktorí ma ešte nepoznajú. Dneska je tu opäť brand new reaction na skladbu Dollar Prince, Free Charps, na spolupráci za Smack One a pozrieme si, že čo toto všetko obnáša, aké vyjadrujú interpreti emócie a tak ďalej. Mne sa táto skladba páčila, už som ju počul, prišlo mi to veľmi osobné a dobré. A predtým, ako začneme, nezabudni dať odber, zapni si zvonček a usaď sa v kľude doma na pohovke, daj si čipsy a pukance a bez ďalších kecov ideme na to. Za 3, 2, 1, let's go! Veľmi sa mi páčia takéto beaty, kde sú vokály, keď príde mi to taký Drake type beat. Pusti ven Davida, pusti ven Dana. Tento album je System 3. Čavo, riskoval svobodu a necítil strach. Udělal love, more šel ako plans. Jako mi čápe musel chodit krást hát po dvadě na pás. Máro domů dones more, riskoval svobodu a necítil strach. Udělal love, more šel ako plans. Jako mi čápe musel chodit krást hát po dvadě na pás. Máro domů dones more. More cháp, že kdyby si viděl ty poděly. Jel jsem to v piči more, jel jsem si to bez viny. Jezdím si po městě, stříbrný Mercedes C. Mám čáve a rakle, co čekáš, to tam ve. Nechám si vytetovat Prahu na svoje záda. Venku to pikenoval pas, viděla mě mama. Vychovávala mě sama, nebyl tam pro mě táta. Můj táta byl pak vstup, hej, vychovali čáva. Pálím gram za gramem, cítím se vysoko. Na sobě armá. Veľmi dobre, veľmi sa mi páči jeho ten hlas a ten celkový prejav, že veľmi dobre to tam zapadá. Akurát, čo by som možno na toho človeka, čo robil to video, že keď to exportoval, alebo možno mal nastavený nejaký frame rate, lebo príde mi to video také neprirodzené, tam väčšinou by sa to malo exportovať podľa tých nejakých európskych štandardov na 24 frames per second, čo je vlastne snímka za sekundu a to je taká aj hollywoodska klasika, že tých 24 kvázi video je vlastne 24 fotiek za sekundu a tu mi to príde nejaké, že možno to bolo natočené v jednom, ale vyexportované to bolo na iných frameoch a celkovo tá kompozícia toho videa mi dáva niečo, čo mi príde také možno trošku roztrieštené, takže možno toto je niečo, čo by som odkázal tvorcovi videa, že na tomto keby zapracoval, tak by to bolo úplne super a my ideme ďalej. Maria Hugo Bozak Bengoro. Pamatujú, ako by to bylo včera. Když sem to pasil od rána do večera. Zlodeji a díleři si o mě starali. Jestli sem nieco jed, vždy se mě zeptali. 5 kila talíře čavo vydávali. Už dávno bych im napsal, kdybych věděl, kam je zavřeli. Riskoval svobodu a necítil strach. Udělal love, more šel a koupil lanc. Jako mi čápe musel chodit krást hát po dvadě na pás. Máro domů dones more, riskoval svobodu a necítil strach. Udělal love, more šel a koupil lanc. Jako mi čápe musel chodit krást hát po dvadě na pás. Máro domů dones more. Yes. Přijde mi, že je to zvyk riskovat svobodu jak skorumpovaný politik. Smrt. Přitom proti němu nedělám skoro nic. A když přijde průser, koho zavřou, řekni mi. Zalejval jsem kytky, když jsem vyprodal rok, si napísalo. Česká televize volá, kde jsem, že to dneska točí. Všecko vždycky jen tak tak, tolik stresuje mi hrozně. Všichni mysleli, že jsem velká star a mám se dobře. Pár let zpátky jsem měl pocit, že mě sledujou. I tak jsem měl pomoc kámošovi schovat 5 kilo. Bejvala mu vyhrožovala, že by ho naprášila. Svině. To by v té době bejvalo. Ještě chybělo. Pak jsem zjistil, že mě napráskal můj kamarád. Dneska sedí za párno, všechno do sebe zapadá. Policie na mě nic nemá, je nasraná. Já vím jen, že dopis nenapíšu a fon pokládám. Necítím strach, nemíním na místě stát. Nenechám si nic brát. Zmáčku zbož a všechny tyhle věci měním na práh. Necítím strach, nemíním na místě stát. Nenechám si nic brát. Zmáčku zbož a všechny tyhle věci měním na práh. Oh yeah. Ok. Pozrieme ešte tento záver. To má být pravo! Odčím to najdeme! Nabete mi polivku!
To je hláška na vrtej polívku. Dobre, no naberte mi polívku pred väzením. Cool, akože myslím si, že pohode, že bolo to pohode videjko. Dobrá skladba podľa mňa, určite si ju pozri. A to je pre dnešný diel reakcie všetko, priatelia. Nezabudnite dať odber, hitnúť like, kľudne napíšte koment a vidíme sa u ďalšej epizódy. Budem sa to snažiť točiť pravidelne, aby ste boli informovaní o všetkých novinkách vo svete hip-hopu a tak na slovenskej a českej scéne. Možno niekedy spravím aj niečo zo zahraničia. A to je asi všetko. Majte pekný večer. Ahojte, čaute.